No, Drax má nový look a já mám delay. Tak hlavně na manu. Naučil se má. A to je tápný ten Dark na tomhle jsem server. Jsem si sednul, měl jsem 200 many, jo, asi během 3 vteřin. Kill it! Nothing. Jak nothing? 1% nejméně. Skoro procent jsem dostal. Lord Johnson? Lord Johnson. Ten bude asi mrtvý, no. Až 28. We go Iron Fists. Tak jako no. To, že mají mage je zajímavý, Super ale mage. Firewallu by mi to si bych tak jako později. Tak to vždycky si to dá zase no. 25 ale Tak kolik? 4, 5 a 10? To je 19. Tak může být, že je tam vyznat 28, no. Ale bude dát tak 50 damage, ne? Tak jak to? Je to Reaction Priest. Johnson. S Bardem tu XP mám pocit. Jo, je tu vlevo dole. Jak tam je To nějaký cizí, proto je to nějaký cizí bard, pozor. Jo. Ale Glime, já nemám Fena. Tak ho počíš, můžu tankovat? Já budu tankovat. Ty no, to je jedno. Ale tak kde je? Vlevo dole jste říkali. Ano, tady nahoře od vás, jo? Teďka je vpravo od nás. No tak potřebujeme vyznat. Dej mi Kiri. Nebo něčím, nebo? Asi mám Dex Gear, yes. Ale připravte se, chodí tu ještě nějaký cizí bard, jo. Ich bin bereit. Už tam jsou pod náma. Jo, je tu nějaká cizí parta, jo. Tady je, no, tankuju ho, pojďte, tankuju ho. Pojďme se v tybu. Kde je tady, vole? Vpravo, říkám celou vpravo od nás. No, poprvé to slyším, dobře. Asi teď ty volu, brnkni mu a Potřebuji brnit. já se půjdu vyznat. Hodil si i tomu druhému, no a ten je snad slabší. Elvin je tady. Já jsem mu nehodil tomu druhému, tam to je ten jejich bát, stráda. Dál bom. Jo, aha. Fireball, ty! Vrať se do Bradavic. Vrať se do Bradavic, vole. Pičo, takový Armageddon. Vole, rychle konec, vole. Děkuji, uč se, nuzáku. Půjde mi vyklepnout ještě na Hira, ne? Rychle. Jo, pojďme. Ty tam házel tu tenomu jako, bys nemohl dát safety volu? Uky Prema, počkej, tak recording. Viděli? Ukládám.